tom sklepě toho domu, v tom sklepě, v tom domě. Cellar, sklep, sklípek. Cellar, sklep. Takže nějaký vynálezy. Ve sklepě, v toho domu, v tom domě. A můj otec vynalez pár zvláštních věcí, několik málo zvláštních věcí. A možná ty můžeš stále najít nějaké z nich. V té laboratoři, v tom sklepě, v tom domě. Já si jsem jistý, že nějaké z jeho vynálezů by se mohly prokázat užitečnými, by mohly být užitečný pro tebe. Jsem si jistý, že některé z jeho vynálezů by se mohly prokázat užitečnými pro tebe. Následuj tu cestu, jako jdi po té cestě, následuj tu cestu od Twin Lake, od Twin Lakeu v severní Easterly, severovýchodní směrem North Easterly. Easterly. Severovýchodním směrem, jo. North Easterly. Severovýchodní. Takže následuj tu cestu z Twin Lakeu. Severovýchodním směrem. A ty najdeš ten dům, takže na severovýchod se mám vydat toto Twin Lake, abych našel nějaký ten dům. Takže následuj tu cestu od Twin Lakeu z Twin Lakeu v tom severovýchodním směru, tím severovýchodním směrem. Jdi po té cestě z Twin Lakeu v severovýchodním směru. A ty najdeš ten dům. Já schoval ten klíč v tom keři. Vedle té cesty do toho domu. Nějakým roští, nějakým křoví, nebo keři, křovina. Že nějakým tom křoví schoval ten klíč od toho domu. Já jsem schoval ten klíč v tom křoví vedle té cesty do toho domu. Hodně štěstí na tvých cestách. Takže vyhledat nějaký dům, který je na severovýchod od Twin Lakeu, po nějaký cestě na severovýchod. A tam po cestě před tím domem je někde v keříku nějakým křoví někde schovaný ten klíč od toho domu. Už nevím, co jsem neříkal. Takhle držet, on se tam pohybuje, takhle držet zmačknutý, on takhle jede po té mapě, takhle chodí. Prostě se takhle pohybuje po té mapě, nebo to můžu mačknout. Co je to? To je on, jsem s ním mluvil, ale někdo jiný. To je ten žebrák. Úzkostlivý, plný úzkosti, znepokojený, zneklidněný žebrák. Prostě úzkostlivý žebrák tamten. A brown-eyed dwarf looks at you and says. Hnědooký trpaslík se podívá na tebe a říká. Brown, hnědooký brown. Brown, hnědý. Hnědooký trpaslík
se podívá, dívá na tebe a říká a řekne. It's really strange. Recently this place has become full of orcs, goblins and trolls again. Let us hope that it won't become as bad as it was at the time of Lord Tarbos. The legends about those begun times are about those bygone times are terrible. Takže hnědooký trpaslík se podívá na tebe a říká a řekne. It's really strange, je to skutečně zvláštní, je to opravdu zvláštní, je to opravdu podivný, zvláštní. Recently this place has been full of orcs, goblins and trolls again. V poslední době tohle místo bylo plné nebo je plné orků neboli skřetů, goblinů a trolů znovu. Že poslední dobou, jako nedávno v poslední době. Recently. Že v poslední době toto místo bylo plné nebo je plné orků, goblinů a trolů znova. Let us hope that it won't become as bad as it was at the time of Lord Tarbos. Doufejme, že se to nestane tak špatné, jak to bylo za toho času, za té doby Lorda Tarbose. The legends about those begun times are terrible. Ty legendy o těch bygone, o těch předešlých, minulých časech. Bygone. Jo. Dávno minulých, dávných. Ty legendy o těch dávno minulých, o těch minulých, dávných časech. Ty legendy o těch dávných časech jsou strašné. Takže hnědooký trpaslík se podívá na tebe a říká, řekne. Je to skutečně zvláštní. V poslední době tohle místo se stalo plné. A řekne, je to opravdu zvláštní. V poslední době tohle místo se stalo plné orků nebo skřetů, goblinů a trolů znova. Že v poslední době toto místo se stalo plné orků, goblinů a trolů zase znova. Doufejme, že se to nestane tak špatné, jak to bylo. Doufejme, že se to nestane tak špatné, jak to bylo za té doby Lorda Tarbose, za toho času Lorda Tarbose. Ty legendy o těch dávných časech jsou strašné, ty legendy o těch dávných dobách jsou hrozný, strašný, příšerný, děsný. Že ty legendy o těch dávných časech jsou strašné. Felix. Apparently they do not understand you. Patrně, podle všeho, jak se zdá, oni nerozumí tobě. Apparently, patrně. Zřejmě, patrně, podle všeho, jak se zdá. Jak je možné vidět. Apparently. Patrně, zřejmě, podle všeho, asi, jak se zdálo, zjevně. Jak je možné vidět. Patrně, podle všeho. Oni nerozumí tobě. Vlastně tady to zvířátko mi nerozumí, ta kočka.
Takže zjevně, patrně, podle všeho, oni nerozumí tobě. Oni ti nerozumí. Kde je nějaký barman nebo nějaký ten vedoucí té hospody, nějaký ten hospodský. Ty sudy tady. Proskoumám to. Nejdřív bych měl asi si najít ten svůj dům a zajít naše domů k sobě. A pak si pořádně pustit tady do proskoumání města, ale to je jedno. Jak tam dojdu prostě. Co je tohle? To vypadá na kuchyni asi. Promluvit. Voluptuous. Barmite, rushing past you with lots of mugs of beer, says to you. Sorry love, I'm very busy at the moment. It would be nice if you could get someone else to serve you. Voluptuous. Vnadný, kyprý, o ženě, fyzicky přitažlivá. Že vnadná barmaid, to je nějaká číšnice, servírka, barmanka, barmaid. Nějaká služka, barmaid. Barmanka, výčepní. Takže vnadná barmanka, výčepní. Se žene kolem tebe. Se spoustou pohárů, pohárků, hrnků, piva. Takže vnadná barmanka, výčepní, vnadná barmanka se žene kolem tebe se spoustou hrnků, piva. Ženoucí se kolem tebe, vnadná barmanka, ženoucí se kolem tebe. Se spoustou hrnků piva. Říká tobě, říká ti říká. Muk, ten muk, nějaký hrnek. Muk. Hrnek. S rovnými stranami, na čaj a podobně. Muk. Píšu nějaký velký šálek. Prostě hrnek, nějaký velký šálek, muk, čbán, čbánek, hrnek, hrneček, prostě hrnek, muk, velký šálek s rovnými stranami používaný pro horké nápoje.